Myslím si, že jsme začali dobře, ta první třetina z naší strany nebyla špatná. Poctivě jsme se připravili na to utkání, bohužel jsme dostali takový hodně laciný gól a ve druhé třetině jsme mohli vyrovnat, měli jsme tam vyloženou šanci a hned prakticky z protiútoku jsme dostali na 2-0 a za toho stavu prostě se domácím hraje dobře, mají neskutečně silný manšaft, sebevědomý a nás to poslalo níž, než jsme si mysleli a když jsme mohli se nadechnout, opravdu měli jsme tam vyložený šance, tak domácí brankář je ze štěstím to pochytal a samozřejmě série nekončí, ale hladovost je na straně domácích, ta nám chybí. Tak já si myslím, že nám hodně pomohl ten první gól. Byl šťastný, ale pro nás jenom dobře a to nás trošku uklidnilo. Chtěli jsme pak kontrolovat hru, hrát dobře dozadu, nepouštět soupeře do šancí. To se nám párkrát nepovedlo, ale podržel nás tam velmi Lukáš Cikánek, kterýmu patří dneska velký dík za ten výkon a potom, když jsme přidali ty góly další, tak jsme to chtěli už ten zápas hlavně v poslední třetině jenom kontrolovat.